dáme pět písniček z Mementa, který od té doby, co jsme ho zpětně nebrali live se všem všude, to znamená s bicíma, s klávesama a tak dále, už nikdy na pódiích nezazněla. Nezaznělo Memento. Pravda je teda, že už dlouho uvažujeme o tom, že vlastníme nahrávku, která je živá. Je jich teda několik podob, já doufám, že se nám podaří vybrat tu pravou už konečně. Už se na tom trošku pracuje, ale zatím musím říct, že všichni znáte jenom tu desku, tu LPčko převedený potom do CDčka, na kterém chybí například tři písničky, chybí tam všechno povídání, chybí tam Petrův úvod a chybí tam spousta věcí. Takže my si dneska dáme jenom takový nástřel z toho pár věcí. A ta první pecka, ta se jmenuje Je nám fajn. 1, 2, 3, 4! Prostě fajn, milé a bezpečně, je nám fajn.